Prava. Hezky se narovnáme a jedeme swing. Výborně. Pravá ruka flexiba, levá ruka do strany a jedeme. Krásně rovně narovnané. Hlídáme si ramena a jedeme lehce šikmo při paži. Jo, pozor, ramena v jedné rovině. Super, zpátky nahoru, dopředu, obě paže flexibar, jedeme do spažení. Perfektní, jedeme zpátky. Výborně, to samý jde levá. Levá ruka flexibar, pravá do strany a jedeme levá ruka. Výborně. Super. A zase jedeme lehce připážit ramena, hlídáme ramena. Výborně to máte, výborně. Dejš, ramena, druhý, to, co držíš flexibar. Zpátky a jedeme do předpažení. Jo, nahoru do spažení. Super. A zpátky. Perfektně. Zastavíme, zase zakročíme. Chytneme flexibar vzadu, jenom na to zažení. Jdeme pažení vzadu, pod bradou máme pomeráč, pažení od těla a nahoru protáhneme ramena, paže, dolně prsa, pomalíme krásně, zakročíme rameny, výborně, ještě to vyklepeme paže, jo, a jdeme přenášet kámy s jednou rukou, tak, svět. Hezky zpevněný. Pravá ruka, flexibar, levá do strany, pravá ruka, levá strana. A jedeme paží do strany. Zkombinujeme se na oba cviky. Skvěle. Tak, hlídám ramena a jedeme pomalinku, lehce šikno, připažíme ho. Výborně, jedeme zpátky. Nepozazvíte necháme, nezavládí se narovnaný. Výborně, tři noži, nahoru odpočinek, zpátky. Druhá, levá, pravá do strany, levá nová nahoru a jedeme do strany. Perfekt. Připažíme. Super. Jo. Jedeme nahoru. Směr. Jedeme dopředu, přinožíme nahoru. Pomalu zpátky. Jo. Zastavíme, položíme, rozkročíme nohy, vytáhneme se zpátky, překloníme se, přidáme paže, jdeme dopředu, posadíme se na níž, ruce vytáhneme pozici co nejvíc dopředu, hlavu co nejvíc v podlaze. Výborně, pomalinku jedeme nahoru. Super. Zakročíme. Já myslím, že to by takhle asi stačilo. Protáhneme se holky, napijte se a jdeme na protažení. Holky, co necvičí, můžou se